Minuta s encyklopedií. Placebo. Látka, která sama o sobě nemá žádný farmakologický účinek, ale podává se jako lék, se nazývá placebo. Jde v podstatě o jakýsi podvod na pacienta, ovšem podvod, který může léčit. Historie medicíny je z větší části historií léčby placebem, neboť mnoho oblíbených léků v minulosti neobsahovalo žádné nebo téměř žádné látky se specifickým léčebným účinkem. Ovšem placebo nemusí být jen pilulkou léku bez jakéhokoliv účinku. Může existovat též placebo fyzické v podobě například vypnutého ultrazvukového přístroje. Placebem může být také nezávazný pohovor s psychologem, kdy léčí už jen vědomí rozhovoru s lékařem. Nejčastěji je placebo efektu využíváno ve výzkumu účinnosti nových medicamentů. Tehdy se provádí takzvaný dvojitý slepý pokus, kdy ani pacienti, ani lékaři nevědí, komu bylo předloženo placebo a komu zkoumaný lék. Tímto postupem se oddělí efekt očekávání od specifické účinnosti látky. Minuty z encyklopedií pro vás připravuje internetová encyklopedie www.cojeco.cz